den, jmenuji se Adriana a tohle je naše malá farma. V tomto videu vám ukážu, jak pečujeme o zvířata a jaké produkty z nich získáváme. Na naší farmě nechováme jen zvířata, ale pěstujeme i rostliny a snažíme se o udržitelnou budoucnost. Pojďte se podívat, jak naše malá farma funguje. Začíná to půdou. Na malé farmě je půda nejdůležitějším prvkem. Bez zdravé půdy není možné pěstovat zdravé plodiny ani chovat zdravá zvířata. Naše rodina používá přírodní hnojiva, jako je kompost a hnůj, aby půda byla bohatá na živiny. Hnojení i kompostování je skvělý způsob, jak vrátit do půdy organický materiál a zároveň snižovat odpad. Na naší farmě pěstujeme mnoho plodin. Od brambor, sezónní zeleniny až po bylinky a ovoce. Při pěstování nepoužíváme žádné chemické pesticidy nebo umělá hnojiva. Vypěstované plodiny jednak konzumujeme sami, jednak je využíváme při krmení zvířat. Zvířata hrají na farmě klíčovou roli. Kozy poskytují mléko, králíci a drůbež maso. Slepice snášejí vejce. Všechna zvířata jsou důležitá i z jiného důvodu, kvůli regeneraci půdy. Člověk chová zvířata od nepaměti. Za tu dobu už zvířata ztratila mnoho ze svých původních instinktů a dnes by ve volné přírodě většina ani nepřežila. Musíme jim poskytovat veškerou možnou péči a oni se nám odmění svými produkty a do jisté míry také svou náklonností. Většina chovaných zvířat jsou ptáci a savci. Tyto živočichové o své potomky přirozeně sami pečují. Na farmě jim s tím ale přeci jenom trochu pomáháme. Kuřátko, co už má 3 dny, má plné volátko, žere a už mu rostou peřička. Takové peřička mu rostou. Tak. Včera se narodili. No tak. Tady už pije, už to žužlá. No tak je to její první kůzlátko, takže. Ale je hodná. Ještě neví, co všecko má dělat, nebo už si najde za chvilku i ten druhý cecíček. To je pěkné kouzlátko. Že? Mhm. I o dospělá zvířata je třeba se dobře starat. Náš běžný den začíná krmením. Máš tam vodu? Šup. Jdi. Odiš. Hlavu a hlavu. Hop, teď. Dobre, pro husičky, pro králičky, anebo pro někoho jiného. A pokračuje čištěním zvířecích příbytků a nastýláním slámy. Já jedu. Nastélíme slámu. Aby byly sucho pozemky. A mohli zase čurat do suchého. Zvířata nám poskytují mnoho produktů, například maso. Vypadá stažený králík a teď ho musíme vykuchat a naporcovat. Husy a kachny také chováme na maso.
a slepice chováme na vejce. Dalším významným produktem je sýr. Základem každého kvalitního sýra je čerstvě nadojené mléko. Čerstvě nadojené mléko přecedíme přes plátínko, aby se zbavilo hrubých nečistot. Mléko je nejdříve nutné pasterizovat, kdy se mléko zahřeje na 72 stupňů po dobu 30 sekund. Pokud nemáme teploměr na zjištění přesné teploty, tak se to pozná i podle toho, že se na mléku začne tvořit pěna. Následně se mléko schladí na teplotu 35 stupňů Celsia. Když je mléko schlazené na 35 až 40 stupňů, můžeme jej obohatit o sýrařské kultury, potom přidáme chlorid vápenatý a nakonec mléko zasýříme pomocí mikrobiálního syřidla. Poté necháme sýřeninu přibližně 40 minut zrát. Po 40 minutách zkusíme tuhost sýřeniny. Stuhlou sýřeninu rozřežeme. Jakmile se začne oddělovat syrovátka, můžeme vkládat do forem a necháme vykapat. Hotové sýry vyjmeme z formy, osolíme, případně přidáme koření a necháme v lednici zrát po dobu minimálně 24 hodin. Všechna zvířata chovaná člověkem nemusí přinášet přímý výsledek v podobě nějakého produktu. Jsou chovaná prostě pro radost. Tak jdeme, děvčata, jdeme. Jdeme, děvčata, jdeme papat. Jedna dceř na druhou. Na vesnici jsem se narodila, na vesnici jsem vyrůstala, určitou dobu jsem bydlela ve městě a posledních 10 let bydlím tady. Vzhledem k tomu, že to je, tady byly chlévy a sýpky, takže se nabízelo, že budeme chovat nějaká domácí zvířata. Začalo to slepičkama, pak králíci, pak k tomu přišly kačenky, kozy a tak se to postupně nabalovalo. Momentálně máme asi všechno, včetně koček a psa. Kočky chytají myši, klasika. No a práce je to teda dost náročná, protože zvířatům se musí dávat každý den, 2krát denně, někdy i 3krát. Nejenom krmení, musí se jim dávat čerstvá voda každý den. A pokud bych potřebovala někam odjet, tak musím si za sebe sehnat náhradu. Což většinou dělá dcera, nebo děti, nebo někdo známý. A jinak teda práce opravdu je od rána do večera. Od krmení, kydání hnoje, k tomu se přidává práce na zahradě, když se musí pěstovat krmivo, brambory, řepa. Samozřejmě pak se to zase dává zvířatům, takže práce je pořád dost. Není to teda práce pro každého, protože je to časově náročné. Pokud někdo chová hospodářská zvířata, chodí do práce, musí si přivstat, anebo večer po návratu z práce. A zase na druhou stranu chov zvířat přináší potěšení, protože zvířata to, co jim dáte, vám většinou vrací. Naše zvířátka netrpí stresem, tak jak v hospodářském chovu. Od malých kuřátek, káčátek, housátek je vidíte, že i naše slepičky jsou v klidu, v pohodě. Není s tím problém. No a pokud je to s láskou opečovávané, lásku vám zvířátka vrací. Život na malé farmě je nejen o tvrdé práci, ale také o soužití. Farma je místem, kde se skutečně setkává člověk s člověkem a stále si mají co říct. To vše je dáno společnou prací, radostmi i starostmi, jenž takový život přináší.
Celodenní práce s živými tvory není lehká. Na druhé straně je to způsob života, který nás obohacuje a připomíná nám, jak důležitá je harmonie, ať už ve vztazích lidí mezi sebou navzájem, nebo jejich společného vztahu k životu a přírodě. Naše farma je o rovnováze. Každý krok, který uděláme, je promyšlený. Od pěstování plodin až po péči o zvířata. Věříme, že takový přístup je nejen udržitelný, ale vede k celkově kvalitnějšímu